Zdravím všechny, ale především, když se dívá na ten Dayblog, moje jméno Handy, dneska tady se mnou zase Vašek. Ahoj. Možná natočíme zase nějaký další snipper clips, jo. A co Mario Kart dáme taky? Mario Karto. A nebo třeba nějakou lokální multiplayer hru. Nevím, jestli jste někdy slyšeli o hře, jak se jmenuje. Je to taková hra, kde každý hraje za jednoho týpka v cylindru a vaším úkolem je asi se tím cylindrem nějak sejmout. Nevím, jak se to jmenuje, nějak Gentleman Hat. Víš, o čem mluvíš? Víš, o čem mluvím? Ne. Ok, dobře. Nevadí, no každopádně. Teďka jdeme natočit to cringe videjko se spinnerama a pak se vám asi ozvu. Dneska musím dodělat ten drone, my YouTube fucking live a jo, pak vám dám info. Jeho kanál budete mít v kartě. Donatus. Václav, dobře. Donatus. No a dej si název kanálu Václav a místo, co si dej z, protože jsi Němec. Dobře. Václav. Václav. Dejte mu odběr pro jeho velké kozy. Takže lidi, máme dotočeno, si se už asi 6 hodin. Furt tady je ten bordel z natáčení, jo, furt tady je tahle ta Jirkova hlava, jo, která je z úplně prvního YouTubingu. Víte co? Já si ji nasadím. Dobrý, ne? Je ze mě Jirka král, oh yeah. To je strašný, kámo. To je strašně creepy, prostě ten ksicht, ne? No to je jedno, každopádně já se s vám asi rozloučím, protože sice jo, je teprve za 5:49, ale jsem strašně unavený, takže já to tady jdu pouklidit. Prostě půjdu spát. Kterou mají tu plavě, počká na zítřek. Půjdu spát, takže se mějte krásně, nezapomeňte na like, komentář, odběr, sdílení. Mimochodem dneska jsem udělal jednu chybu do toho videjka, do toho příběhového videjka. Jsem dal špatný záznam ze Zeldy, takže to video není zpeněžněný a zrovna to video má úspěch. Takže jako nebudu to dávat pryč, protože to video má daleko větší ohlas, než jsem čekal. Za 4-5 hodin má 2500 lajků a 20 000 zhlédnutí, takže to nebudu mazat, peníze nejsou všechno, jo. Nechám to tam jenom kvůli vám. No každopádně, vy se mějte krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.